Čína a Žrovku, které pořádá katedra fyziky a Elektrotechnické fakulty ČVUT v Praze. Dneska mezi námi srdečně vítám našeho kastelu přednášejícího pana profesora Petra Kluhánka od nás z katedry fyziky, který si pro nás připravil přednášku na vlastně takové esenciální téma z hlediska života nejen na Zemi, ale i ve vesmíru, tak jako známe v dnešní podobě, to je přednáška s názvem Příběh vody a podniku vody ve vesmíru. Takže já tě srdečně vítám. Děkuji. Poprvé v tomto semestru a předávám ti slovo. Jak už název napomíná, přednáška bude o vzniku vody, což je docela zajímavý příběh, protože vodu všichni používáme tak nějak mimo děk, ale uvědomit si, jak je to důležitá sloučenina, kde se vzala, kde se vzaly první protony, kde se vzal vodík, kde se vzal kyslík, kde se poprvé formovaly chemické vazby, které dělaly vodní molekulu. To je docela zajímavý příběh, do kterého se pustíme. A nemůžu začít jinak než velkým třeskem, kde to všechno začalo. My víme, že vesmír expanduje dokonce zrychlenou expanzí. O té expanzi jsme se poprvé dozvěděli v roce 1929, kdy Edwin Hubble zjistil ze spektr galaxií expanzi vesmíru. A jestliže vesmír expanduje, tak na začátku by měl být hustý a horký. Tuto myšlenku poprvé přednesl Abbé Lemaître a teoreticky ji potom zpracoval George Gamow do toho známého modelu horkého původu světa, kterému dneska říkáme velký třesk. A jestli chceme tedy vystopovat, kde se vzala voda, kde se vzalo to, co považujeme dnes v dnešním světě za běžné, tak musíme jít do těch úplných počátků. A ten první čas, kterého si povšimneme, je relativně velice krátký. Je to čas 10 na minus 10 sekundy po vzniku světa, kdy zde byly základní elementární částice, tak jak je známe, částice standardního modelu, do kterých patří elektrony, mezi ně elektron, myon a tauon, do kterých patří neutrina, elektronové, myonové a tauonové, do kterých patří kvarky, polní částice a také Higgsova částice. A ten příběh vody vlastně odstartovala ta Higgsova částice, protože v čase 10 na minus 10 sekundy ten náš svět změnila k nepoznání. Předtím tady už byla gravitační interakce, byla tady interakce silná, ale nebyla tady ještě interakce elektromagnetická a slabá. Byla tady takzvaná interakce elektroslabá, což je interakce, která má nekonečný dosah, a to Higgsovo pole, které nastoupilo do tohoto příběhu v čase 10 na minus 10 sekundy, způsobilo to, čemu říkáme spontánní narušení symetrie, a při tomto spontánním narušení symetrie polní částice té elektroslabé interakce, některé z nich získaly hmotnost a tím se ta interakce rozštěpila na dvě. Na interakci slabou, která má konečný dosah, pouhých 10 na minus 17 metrů, a interakci elektromagnetickou, která si ponechala ten nekonečný dosah té původní interakce, a je to interakce tedy na dálku. A ten okamžik 10 na minus 10 sekundy je pro nás důležitý hlavně z toho důvodu, že historicky poprvé jsou tady čtyři interakce, tak jak je známe. Gravitace, elektřina, magnetismus, slabá interakce a silná interakce. Či to je svět, kterému už trošičku rozumíme, který nám připomíná ten dnešní svět, a tady ten příběh vody začíná, protože ty čtyři interakce jsou samozřejmě podstatné, a když ty vodní molekuly drží pohromadě elektromagnetickou interakcí, tak bez ní by existence vody nebyla možná. V tomto čase 10 na minus 10 sekundy tady byla pro nás nepředstavitelná teplota 10 na 15 Kelvinu a průměrná energie jednotlivých částic 100 GeV. O čase trošičku pozdějším potom už vesmír ochladl a všechno bylo jinak, ale v tomto čase tedy máme konečně všechny čtyři interakce
a co si vlastně interakcí představujeme. U té gravitace tam se svět ubíral, nebo naše poznání, takovým způsobem, že Albert Einstein v roce 1915 gravitaci popsal pomocí zakřiveného prostoru a času, což je popis, který nám vydržel dodnes, a je to popis velice úspěšný. Kvantový svět, svět teorie mikrosvěta se ubírala jiným směrem a interakci popisuje jako jakousi komunikaci mezi dvěma objekty mikrosvěta, kde ty objekty mikrosvěta nemůžeme považovat ani za částici, ani za vlnění. To jsou objekty mikrosvěta, které mají jiné vlastnosti než objekty, které běžně vnímáme v makrosvětě. A my pro tyto vlastnosti nemáme žádné receptory, takže občas se nám hodí, že ty objekty mikrosvěta nazýváme kuličkami nebo částicemi, jindy se nám hodí, že nazýváme poli, takže proto občas slyšíte, já nevím, Higgsovo pole, Higgsova částice, to je jedno a to samé, to je objekt mikrosvěta, který je rozprostřený, nelokální a můžeme si takto představit i elektron, který interaguje s jiným elektronem prostřednictvím nějakého mezilehlého pole, nebo jeden kvark, druhý kvark a posílají si něco, co je vlastně tou interakcí. Tomuto můžeme říkat polní částice nebo pole. V případě elektřiny a magnetismu budeme hovořit o elektromagnetickém poli a nebo o fotonech. Opět tady je ten dualismus toho, že ty objekty mikrosvěta někdy nazýváme částicemi, někdy poli, ale není to ani jedno, ani druhé. Pokud to budou kvarky, tak spolu interagují gluonovým polem nebo pomocí gluonů. Či to je naše představa mikrosvěta, kde určitě není správné nakreslit dva body, které si posílají nějakou částici. Ta skutečnost je složitější, jsou to prostě objekty, které nedokážeme popsat našimi představami, našimi slovy. A lepší už než kreslit ty dvě kuličky, které si pinkají něco mezi sebou, tak to už je lepší rovnou nakreslit trpaslíky, který si pinkají teda foton a takto zprovoznit elektromagnetickou interakci. Na druhou stranu, ta fyzika se dostala ve 20. století do takové podivné schizofrenní situace. Máme čtyři interakce a jedna z nich je popsána obecnou relativitou, pokřiveným světem. To je interakce gravitační. A tři ty interakce jsou popsány pomocí polí, která se vysílají nebo sdílejí mezi těmi objekty mikrosvěta. A toto není stav udržitelný do budoucnosti. Jednou v budoucnosti budeme potřebovat mít teorii pro všechny čtyři interakce stejnou, kde tam budou jak ty polní částice, tak ten pokřivený svět, což se snaží naznačit tento obrázek. A to je to, co zatím nemáme. Zatím máme jednu interakci popsánu pomocí obecné relativity pokřiveného světa a tři interakce pomocí těch trpaslíčků, kteří si pinkají nějakou polní částici, nebo pomocí polí, kterými je to provázáno. Ty čtyři interakce, o kterých hovořím, ta první je gravitační. Nepochybuji, že všichni víte, jak vypadá gravitace. Je to síla, která má tu výjimečnou vlastnost, že působí absolutně na všechny objekty. Na všechny objekty bez rozdílu, je to jediná interakce, která toto dokáže. A dokonce to nemusí být objekty takové, jaké si běžně představujeme, že měsíc je přitahován zemí, země sluncem a naopak, ale může to být i elektromagnetické záření, které tady z toho datového projektoru svítí na to plátno. To elektromagnetické záření je nositelem energie. A ta energie můžeme ji přepočítat na MC na druhou, na pohybovou hmotnost. A ta pohybová hmotnost má opět schopnost přitahovat objekty, gravitačně přitahovat. Či nemusíme se omezovat na objekty, jak je známe, měsíc, slunce. Můžou to být i různá pole, která mají také schopnost gravitačního přitahování. Pak je tady interakce elektromagnetická. Nevím, jestli se hodí na půdě elektrofakulty hovořit o elektromagnetické interakci, to by tady mělo být automaticky v popisu práce, ale je to samozřejmě interakce, která je zodpovědná za všechno, co to tady je kolem, že jo? Za to, že já tady nepropadnu podlahou, to je elektromagnetická interakce, která drží pohromadě atomy pode mnou, za to, že tento dům stojí tak, jak stojí, to jsou chemické vazby mezi molekulami, které jsou elektromagnetické povahy.
No a když to převezmeme do slova, no tak jsou to taky ty magnety, které máme na lednici, které nám drží vzkazy a podobně. Je to elektronika, kterou využíváme, mobily, rozhlas, televize. Naše civilizace je dominantně postavena na elektromagnetické interakci. Další interakce je interakce silná. To je interakce, která drží pohromadě atomová jádra. Drží tam pohromadě neutrony a protony. Ale neutrony a protony jsou složené částice, složené z kvarků. A ty jednotlivé kvarky, které jsou uvnitř neutronů a protonů, ty také drží pohromadě silná interakce. Dostaneme se ještě k tomu. A pak je tady interakce slabá. To je interakce, která působí na velké množství částic, způsobuje různé rozpady, ať je to beta rozpad, či radioaktivní rozpady. Takže když třeba na Islandu uvidíte různé ty termální prameny nebo horká vřídla, tak to je způsobeno slabou interakcí, protože radioaktivní rozpad vnitru země zahřeje tu vodu, která tam potom prýská ven. To jsou důsledky. Ale slabá interakce nejsou jenom rozpady částic, jsou to i jiné reakce. Například ve Slunci vzniká termojadernou fúzí energie, tam se slučují v té první části reakce dva protony a to je také slabá interakce. To vlastně přibržďuje, proto je to pomalé a nebouchne to jako termojaderná puma. Ty interakce elektromagnetická, silná a slabá jsou všechny výběrové. Nepůsobí na všechny částice. Elektromagnetická působí například jen na nabité částice. Slabá působí jen na kvarky a leptony. Silná interakce dokonce působí jenom na kvarky. Či na rozdíl od té gravitace, která působí úplně na vše, ty ostatní tři interakce, proto jsou zažlucené, jsou trošičku jiné, jsou to interakce výběrové. Jsou jiné i naším popisem, tyto tři interakce umíme popsat kvantovou teorií, tuto jedinou neumíme popsat kvantovou teorií, neexistuje dodnes kvantová teorie gravitace. Čem se liší dále, ty horní dvě interakce jsou nekonečného dosahu, tady je typické působení na dálku, ty dolní dvě jsou konečného dosahu, dosah silné interakce je 10 na minus 15 metrů, dosah slabé interakce je 10 na minus 17 metrů. V tom čase 10 na minus 10 sekundy, tedy tady ve vesmíru poprvé jsou tyto čtyři interakce, jak je v dnešní době známe a jak jsme na ně zvyklí. Pojďme do času trošičku pozdějšího, který také souvisí s naším příběhem. To je zhruba 1 mikrosekunda od 1 do 10 mikrosekund, čas 10 na minus 6, 10 na minus 5 sekundy. Teplota poklesla na v uvozovkách pouhých 10 na 13 Kelvinu, no pouhých to je pořád 100 000krát až milionkrát více, než je vnitru našeho slunce, tam je 15 milionů Kelvinu, či je to teplota obrovská, ale z hlediska toho rodícího se vesmíru už je to teplota relativně nízká a při nízkých teplotách dochází k různým fázovým přechodům. Když ochlazujete látku, tak se může měnit z skupenství plynného na kapalné, později na pevné, prostě látka mění svoji formu. A nejinak tomu bylo ve vesmíru. V časech kratších než ta mikrosekunda tady bylo kvarkové gluonové plazma. To je naznačeno na tom levém slajdu, na tom levém snímku, kdy ty barevné kuličky, to jsou kvarky, kreslil to samozřejmě nějaký umělec, no takže jak jinak znázornit částici než jako kuličku, že jo, to prostě sice je to nepřijatelné, ale lepší nějaký názor než žádný. Čili ty kuličky, to jsou kvarky, no a kolem tady je jakási gluonová kaše, gluonové pojivo, to slovíčko glu znamená anglicky lepit, je to pojivo, které ale v této době ještě nelepí, protože silná interakce, gluonové pole je její polní částicí, tak to gluonové pole začíná lepit až při energiích, které jsou relativně nízké. Převedeno na teploty je to při teplotách pod 10 na 12 Kelvinu. Čili při těch vysokých energiích na počátku světa to gluonové lepidlo nelepí a ty kvarky a gluony jsou volné. No a pak nastane onen fázový přechod. To gluonové lepidlo se jakoby zdrcne, jako když vaříte kaši krupičnou a podaří se vám, že se to srazí, což se mně podařilo mockrát a děti to pak odmítali jíst doma, ale dneska už si vaří sami a zase to odmítám jíst já, takže to je taková relativita stáří.
Když se vám to gluonové pojivo zdrcne, tak ono začne teprve lepit a začne vyrábět lepivé chuchvalce a ty kvarky združí do dvojic a do trojic. Jsou možné i čtveřice, pětice, jak dneska víme, ale dominantně vznikají dvojice a trojice kvarků slepených tím gluonovým pojivem. A těm dvojicím říkáme mezony, ve skutečnosti je tam kvark s antikvarkem, těm trojicím říkáme baryony a mezi základní baryony patří neutrony a protony. Čili pro ten příběh vody je tento okamžik stejně podstatný jako těch 10 na minus 10 sekundy, kdy vznikly vlastně interakce, jak je známe, tak v tomto okamžiku vznikají neutrony a protony. Trojice kvarků, které jsou provázány gluonovým lepidlem, které slepí dohromady do vlastně částic. Čili v tuto chvíli už tady máme protony, což je základ vody, že jo? To je vlastně jádro vodíku. Ale ještě tady nemáme třeba deuterony, voda, to jsou i deutérium je v ní samozřejmě obsažené. Nemáme tady kyslík, nemáme atomární obaly, takže z tohoto bychom vodu zatím nepostavili v žádném případě. Pojďme dále. Za tedy extrémně vysoký hustot a teplot. Na vodorovné ose je hustota, na svislé ose je teplota. Za extrémně vysoký hustot a teplot existuje kvarkové gluonové plazma, což jsou nějak extra vázané kvarky z gluony. Jakmile ale ochladíte ten systém a snížíte hustotu, nastane fázový přechod. Při tom fázovém přechodu dojde k takzvané hadronizaci látky, to gluonové lepidlo se zdrcne a začne ty kvarky držet pohromadě po dvojicích, trojicích. To je tady naznačeno těmi trojicemi kvarků a to gluonové lepidlo místo na tom minulém obrázku je tady znázorněno nějakými spirálkami. I u těchto z těch uměleckých představ vidíte, jak se nám liší představa interakce. Někdo kreslí spirálky, který to drží pohromady, někdo nějaké lepidlo, někdo nějaké provazce. Na tom v celku moc nezáleží. Prostě mezi těmi kvarky tam něco je, co je drží pohromadě, čemu buď to říkáme gluonové pole, anebo gluony jako částice. A v roce 1994 měli v CERNu fascinující nápad, že by při srážkách částic, při srážkách těžkých jader, mohla vzniknout taková teplota a hustota, že bychom uměle vytvořili tu pralátku, ze které vznikaly ty první neutrony a protony, že bychom uměle vytvořili kvarkové gluonové pole. Trvalo to dlouhých 6 let pečlivých experimentů, než se to podařilo, ale k tomu se dostaneme za chvíli. Pojďme se nejprve podívat na naší představu, tedy protonu, což je ta základní částice, ze které ta voda je poskládaná. Tak pokud půjdeme do úrovně 60. let 20. století, tak v této dávné době si lidé elementární částice představovali jako kuličky a když na počátku 60. let vyřknuli Gell-Mann, Zweig a další hypotézu, že proton je složená částice ze tří jiných částic, no tak se to kreslilo jako kulička, která je složená ze tří kuliček. No jak jinak samozřejmě, takové trojkuličí. I když víme, že asi ty elementární částice kuličky nejsou a v těch 60. letech 20. století už samozřejmě bylo známé, že ty objekty mikrosvěta se projevují někdy jako vlnění, někdy jako částice a že to není ani jedno, ani druhé. Tak pokud pokročíme v čase, no tak tady už je to lepší. Ten proton je teda složený ze tří kvarků a ty kvarky tam něco drží pohromadě. Jo? Tady je to nakreslené, že to připomíná to lepidlo. Jo? To je to gluonové pole, které to drží pohromadě, je to tím propatlaný celý a takhle mi ty kvarky udělá ten konglomerát, to je ta zdrclá kaše, která prolepí ty tři kvarky dohromady a udělá z toho proton nebo neutron. Na dalším slajdu už je to dynamické. Ty tři kvarky, které tvoří proton, jsou slepeny tím slizem gluonovým dohromady. Tvoří to jakýsi chuchvalec, kterému říkáme proton, ale už tady nekreslíme něco mezi těmi kvarky. Je to prostě obecně gluonové pojivo, které to drží dohromady. To gluonové pojivo je dynamické,
vzdálenosti těch kvarků se mění a tou barevnou plochou je ještě naznačena interakční energie. V oblasti toho protonu je interakční energie záporná, čili je to vázané spolu. A tyhle ty šipičky, no jestli jste viděli někdy silokřivky elektrického pole, ty se taky kreslí šipičkami, no tak to jsou podobné silokřivky, ale toho gluonového pole, toho lepidlového pole, které lepí dohromady ty kvarky. Je to to samé, jenom v jiném pojetí. Tak tady je další ukázka, to už je výsledek numerických simulací, jak to gluonové pojivo vypadá, to už jsme ve 20. století a teď jsou tady ty tři kvarky jako takový poslední mohikáni, jenomže veškerými experimentálními pokusy nikdo nedetekoval rozměry kvarku, to jsou pro nás prostě bodové částice nebo bodové objekty, takže lepší by tam bylo vůbec nekreslit. Že jo? Pokud neznáme strukturu těchto kvarků, tak ten čistší obrázek by byl nakreslit jenom to gluonové pole jako představu kvarku. No a když v roce 2004 Frank Wilczek, což je autor teorie silné interakce, toho, co tady teď vám se snažím přesvědčit, že teda ty kvarky jsou dohromady drženy těmi gluonovými poli, tak když přebíral Nobelovu cenu v roce 2004, tak promítal právě ty úvodní naivní obrázky toho, jak jsme si proton představovali ve 20. století jako tři kuličky, no a pak promítl na závěr tuto animaci a říkal, tak podívejte se, to je proton dnes, proton roku 2004. To jsou ta gluonová pole, to lepidlo, které to prolepí dohromady, drží to dohromady a ty kvarky tam vlastně už ani nekreslíme, protože jejich strukturu stejně neznáme. Takže to je vlastně cesta poznání protonu do současnosti. Ten ďábelský nápad vyrobit tu zárodečnou polévku, ze které vznikaly první protony a neutrony, ten se odehrál v CERNu, což je původním názvem Centrum pro jaderný výzkum francouzsky, to je ta zkratka CERN, kterou tady vidíte. Já si to nepokusím přečíst, protože já jsem na francouzštinu chodil na gymnázium arabská a posloupnost mých známek byla velice jasná. Učila nás paní Králíková, měla takový knírek, který práskala. A první známku jsem dostal jedničku, to jsem se naučil nějaká slovíčka. Pak přišla dvojka. Potom ona po nás požadovala, že hlavní nadpis bude dvakrát modrou čárou podtržený, vedlejší červenou vlnovkou. A další už jsem ztratil prostě, jak to chtěla, protože tam byly vlnovky, čerchované čáry, všechno možné. A tuto úroveň nadpisu jsem nebyl schopen dodržet. Takže další známka pak byla trojka, a to ne za tu francouzštinu, ale za ty vlnovky. No, zkrátím to, že jsem se propracoval k známkám 5555. A pak teda za mnou byla a říkala mi, Kulhánku, jestli vy chcete k maturitě a jestli chcete dostudovat gymnázium, tak si zvolte jiný jazyk, přes francouzštinu prostě neprojdete. No a tím jsem tedy skončil, že jsem na angličtinu a bylo to v pohodě a v klidu, takže proto se dnes neodvážím tento nápis přečíst, protože mé vztahy s francouzským jazykem jsou, jak bych to řekl, velmi rozmělněné. A dneska pod CERNem si většinou lidé představují ten hlavní Large Hadron Collider, urychlovač, který má obvod 27 kilometrů, je umístěný zhruba 100 metrů pod zemí, což je z důvodu výkupu pozemků, které neprobíhaly tak, jak by měly, takže nakonec padlo rozhodnutí to postavit hluboko pod zemí, aby se nepotýkali s výkupy pozemků. Ale to je třetí urychlovač Large Hadron Collider, který v tomto tunelu je. V době, o které hovořím, tam byl urychlovač LEP. To byl urychlovač elektronů a pozitronů. A ten nápad, který tady padl, že se bude vytvářet pralátka, ze které vznikaly neutrony a protony, tak ten se netýkal tohoto hlavního urychlovače, ale menšího urychlovače Superproton synchrotronu. Tady se díváme na nákres, jak je to prostorově pod zemí. Toto je Ženevské jezero, CERN je v blízkosti Ženevy, na pomezí Francie a Švýcarska. Hlavní urychlovač dneska Large Hadron Collider zhruba těch 100 metrů pod zemí, Superproton synchrotron 50 metrů pod zemí a na tomto urychlovači se vyrábělo to první kvarkové gluonové plazma.
Byla to cesta nelehká, protože padlo rozhodnutí, že se to pokusí udělat pomocí jader olova. A vy, abyste urychlili olovo, no tak z něj musíte nejdřív očesat ty elektronové obaly, že jo? Aby to interagovalo s elektrickým polem. A to není jen tak jednoduché, těch elektronů je tam velké množství, takže nejprve se elektrickým polem odtrhlo pár prvních elektronů, aby vůbec to olovo začalo reagovat na elektrické pole. Pak se to trošičku urychlilo, to jádro olova, a prohnalo se takovou blankou z uhlíku, který očesal další kus těch elektronů. Pak to znova urychlili, znova prohnali nějakou membránu, znova urychlili, znova prohnali membránu a takhle opakovaně odírali ten elektronový obal, až zůstalo pouze jádro olova. No a to jádro olova už bylo možné urychlit, nejprve renárními urychlovači, potom urychlovači kruhovými a výsledek je, že to jádro olova, na které se díváme na tomto obrázku, ty šedé kuličky jsou neutrony a protony, tak s ním mrštili na jiné jádro olova, které tenkrát v těch dobách bylo statické, dneska je to dynamické, dneska jsou to dvě jádra olova urychlená proti sobě. A výsledkem bylo, že se uvolnila při té srážce tak obrovská energie, že se to zahřálo celá ta interakční oblast na teplotu 10 na 12 Kelvinu, což je 100 000krát vyšší teplota než nitru slunce. A je to teplota, při které probíhá ten fázový přechod. Ještě tam podmínka na hustotu, ta hustota byla asi 20násobek hustoty atomového jádra. A za těchto pekelných podmínek se skutečně z těch neutronů a protonů vysypaly ty volné kvarky a gluonová pole a vznikla ta pralátka, ze které ve vesmíru vznikly první neutrony a protony. Připomínám v čase mezi mikrosekundou a 10 mikrosekundami, kdy se zdrcla ta gluonová kaše a vytvořila z toho neutrony a protony. Nebylo to hned. Pokoušeli se o to od roku 1994, poprvé se to historicky podařilo v roce 2000. Jenže bohužel pro kvarkové gluonové plazma v tom roce 2000 se už začal stavět Large Hadron Collider, kde se díváme do jeho tunelu, to je obrázek z roku 2007, a výsledek byl ten, že experimenty byly přerušeny a pokračovaly vlastně ve Spojených státech amerických na jiném urychlovači, na urychlovači Relativistic Heavy Ion Collider, který byl součástí, nebo je součástí, existuje pořád, Brookhavenské národní laboratoře, což je jedna z 10 laboratoří Spojených států, které jsou národní a které jsou řízeny přímo státem a jsou financovány přímo ze státního rozpočtu. Ta Brookhavenská národní laboratoř je na Long Island, což je poloostrov v blízkosti New Yorku. Relativistic Heavy Ion Collider má obvod necelých 7 kilometrů, 6700 metrů. No a tam teda kvarkové gluonové plazma pokračovalo. Mezitím se v Evropě dostavil Large Hadron Collider a na něm je detektor Alice, na kterém se vlastně po spuštění Large Hadron Collideru kvarkové gluonové plazma vytváří dnes. Ten detektor Alice, se na něj díváme, je jeden ze 4 detektorů, které jsou na Large Hadron Collideru a po většinu roku probíhají v CERNu experimenty s protony, kdy se urychlují protony a při srážkách protonů se sledují ty základní přírodní interakce a kvarkové gluonové plazma, vlastně pralátka, ta se vyrábí ke konci roku na detektoru Alice z jader olova. Mimochodem v těch Spojených státech, kamž se podíváme hnedle, Brookhavenské národní laboratoři tam nezvolili jádra olova, ale zvolili jádra zlata. Což je celkem jedno, no musí to být nějaké těžká jádra, kde je těch protonů a neutronů hodně. Zhruba v této oblasti je New York, toto je poloostrov, kterému se říká Long Island a Brookhavenská národní laboratoř je lokalizovaná někde v těchto místech. Na ní je urychlovač Relativistic Heavy Ion Collider a na něm jsou 2 detektory, detektor Star a Phoenix, na kterých se dělá kvarkové gluonové plazma a je to urychlovač, který asi nejvíce přispěl poznání kvarkového gluonového plazmatu. Ten urychlovač je postavený na povrchu, na rozdíl od Large Hadron Collideru tam neměli problémy s výkupy pozemků, takže je na povrchu.
Kdo byl u LHCčka, tak vidí taky další zásadní rozdíl. Kromě toho, že to je na povrchu, tak jsou tady dva tubusy. Jeden svazek je vedený jedním tubusem, druhý druhým tubusem. V CERNu na LHCčku je to všechno v jednom tubusu ovládáno jedním magnetickým polem. Což je výhodné, že je to levnější, ale nevýhodné třeba pro experimenty s polarizací, které se tam dělají hůře. Díváme se na detektor Fénix. Tady v tomto otvoru, zrovna při rekonstrukci, když jsme dělali ten snímek, tak tady vlastně to nejvíce přispělo, toto místo, k našemu poznání toho, jak ve vesmíru vznikaly neutrony a protony. Na tom Relativistic Heavy Ion Collideru zjistili, že ta představa, že při vysokých energiích to kvarkové gluonové plazma se chová jako plyn, pak se to naráz zdrcne, stane se z toho ta kaše a z ní se vydělí neutrony a protony, že je trošičku naivní, že i při těch vysokých energiích tam zůstávají nějaké vazby mezi těmi kvarky a spíše se to chová jako kapalina, než jako plynná látka. Ale ty vlastnosti detailní nejsou prozkoumány dodnes. Pojďme se v našem příběhu posunout zase o trošku dál do jedné sekundy. Jedna sekunda, to už je konečně představitelný čas, zopakuji ty fáze předchozí, 10 na minus 10 sekundy vznikají elektromagnetická a slabá interakce, máme poprvé 4 interakce. 10 na minus 5 sekundy vznikají první neutrony a protony. Teď jsme v jedné sekundě a nastane velmi zvláštní jev. Neutrina, to jsou částice, o kterých jste určitě slyšeli, a v současném vesmíru neutrina interagují s látkou velmi sporadicky. Konkrétně třeba tady prochází ze Slunce 60 miliard neutrin každým centimetrem čtverečním za každou sekundu, aniž bychom si toho všimnuli. Interakce neutrin s látkou je velmi, velmi slabá. Ale nebylo tomu tak vždy. Podle modelů, které máme k dispozici, zhruba do jedné sekundy neutrina velmi intenzivně interagovala s látkou a látka pro ně byla neprůhledná. Neutrina interagovala sama se sebou, interagovala s elektrony, interagovala s ostatními částicemi a udržovala křehkou rovnováhu mezi těmi protony a neutrony, které vznikly kolem jedné mikrosekundy. Zhruba v té jedné sekundě se neutrina oddělí od látky. Jednu, až je možná chytneme, tak uvidíme vesmír pouhou sekundu starý, což bude krásné, protože chytíme takzvaná reliktní neutrina a budeme se dívat vlastně do té kuchyně velkého třesku. Celý velký třesk trval 400 000 roků, to je to prvotní, počáteční, horké období, plazmatické období. A tady hovoříme o jedné sekundě, kdy se neutrina oddělila od látky, stala se teda entitou, pro kterou látka je víceméně průhledná. Ta neutrina z tohoto období by dneska měla mít teplotu 1,96 Kelvinu, čili mají velmi nízké energie a to je ten problém při jejich detekci. My umíme detekovat kiloelektronvoltová neutrina, ale nikoliv neutrina, která mají teplotu v jednotkách Kelvinů. To, že neutrina se oddělila od látky, je pro ten náš příběh vody velmi, velmi podstatné, protože za situace, kdy už ta neutrina neudrží rovnováhu mezi neutrony a protony, nastane velmi zvláštní věc. Neutron je nestabilní částicí, stane se nestabilní částicí a proton stabilní. Takže tady se díváme na neutron. Co se s ním děje? Žádná neutrina už ho neatakují. Nic. Ta už se oddělila od látky. Tenhle ten kvark, kde je, ten zůstane. Tenhle kvark už zůstane také. Ale tenhle ten druhý kvark D se rozpadne slabou interakcí na kvark U, částici V minus, a ta následně se rozpadne na elektron a elektronové antineutrino. Výsledek je, že neutron se změní na proton. To je běžný beta rozpad, který známe. Poločas tohoto rozpadu je něco přes 10 minut. Takže to není nijak mnoho. Jo. Představte si, že jsme ve vesmíru v čase jedné sekundy. Protony jsou stále stabilní částice, ale díky oddělení neutrin se neutrony stanou nestabilními a začnou se rozpadat. Za 10 minut bude ve vesmíru polovina neutronů, za 20 minut čtvrtina. Dneska žádný, samozřejmě po 14 miliardech let. Čili to je docela dramatické, jestliže najednou se nám neutrina oddělila od látky,
Důsledkem je nestabilita neutronu, neutrony se rozpadají, roste množství protonů, z každého neutronu se stane proton, tak výsledkem je, že počet neutronů razantně klesá a počet protonů roste. Či nestabilita neutronu vede na růst počtu protonů, do té jedné sekundy je to 50-50, rovnováhu udrží neutrina, od té jedné sekundy, kdy se neutrina oddělí od látky, neutrony se stanou nestabilní, jejich počet klesá, počet protonů roste. Ten počet by klesal k nule, kdyby si neutrony nechytly nějaký proton. Pokud si neutron v tom zárodečném plazmatu chytil svůj proton, tak zvítězil pro budoucnost, protože vázaný neutron je stabilní. To víme i dnes, máme neutrony v atomovém jádře. Volné neutrony neexistují, nebo když je uměle vygenerujeme, tak za 10 minut se nám rozpadají, to je poločas jejich života. Ale neutrony v atomovém jádře se vydrží. A teď si vemte v té zárodečné polévce, o které se bavíme, to je otázka, že tedy neutron musí chytit nějaký jiný proton, aby přežil do budoucna. Ale to není tak jednoduché. Kolem té jedné sekundy ta látka je příliš havá na to. Jakmile ten neutron si chytne proton, tak během chvilky do toho něco mrskne a zase od sebe oddělí. Takže tady to ještě nejde. Jde to zhruba mezi 3 a 10 minutami. Nebo minutou a 10 minutami, má ten neutron šanci si chytit svůj proton a ty počty srážek už tak razantně poklesly, že už mi to nic nerozbije. Nejde to dřív. Dřív to nejde, protože ten neutron s protonem, když se naváží, tak do toho něco praští. Později to nejde po těch 10 minutách, protože už tady žádný neutrony nejsou, že jo? Už nemá co se slučovat a ty srážky jsou tak řídké, že už k tomu nemůže dojít. Čili to období záchrany neutronů pro budoucnost je velice, velice časově omezené. Od 1 minuty do 10 minut. Kulminuje to mezi 3 a 5 minutami. Z období, kdy se teda neutrina oddělila od látky, tady máme všude reliktní neutrina. Jenom je neumíme chytat. Neutrin je tady obrovské množství. Máme tady neutrina atmosférická. Ta vznikají tím, že sem dochází k obrovskému toku kosmického záření. Kosmické záření atakuje horní vrstvy atmosféry a při těch srážkách tam vznikají neutrina, kterým říkáme atmosférická. Ta detekovat umíme, ta umíme zachytit. Pak jsou tady neutrina ze supernov, ta umíme taky chytit. Neutrina z našich reaktorů, v našem případě Temelín Dukovany. Geoneutrina, neutrina z nitra Země, to je z toho radioaktivního rozpadu, který zahřívá Zemi pod našima nohama. Pak tady máme neutrina sluneční, která vznikají v tom slunečním kotli, kde probíhá termojaderná syntéza. Tadle všechna neutrina umíme chytat, protože jejich energie jsou od kiloelektronvoltů dál. Ale ta reliktní neutrina, která se v jedné sekundě oddělila od látky, ta mají milielektronvolty a ta prostě chytat zatím neumíme. Jednou se to snad podaří a bylo by to moc krásné, protože v elektromagnetickém signálu, když sledujeme vesmír, tak máme tu obrovskou šanci do minulosti. Když se podíváme na Slunce, vidíme ho před 8 minutami. Když se podíváme na galaxii v Andromedě, vidíme ji, jak vypadala před 2,5 miliony let. To je všechno prýma. Je to teda jednak trošičku takové frustrující, že se díváme na objekty, které už dávno neexistují nebo jsou jiné, a na druhou stranu nám to pomáhá, protože se díváme do minulosti. Díváme se, jak ten vesmír vypadal dřív. Ale my se nejdál můžeme podívat do období 400 tisíc roků. To je konec velkého třesku. Velký třesk je plazmatický a ten je neprůhledný pro elektromagnetický signál. Čili chceme-li poznat vlastnosti velkého třesku, co se dělo uvnitř, tak nemůžeme použít elektromagnetický signál. Ten tam je neprůhledný, tam to neproniká. Čili musíme použít buď to neutrina nebo gravitační vlny. To jsou dvě takové entity, které tím prostředím procházejí. A jednou, až chytneme ta reliktní neutrina, tak to bude krásný, protože uvidíme vesmír 1 sekundu starý. Tyhle ty obrázky, já mám kamaráda Ivana Havlíčka, který mi ilustruje různé knížky, a když jsem mu říkal, že bych potřeboval nakreslit neutrino, tak první reakce byla, že se zbláznil, jak mám nakreslit neutrino. Tak jsem říkal, tak nakreslit takovou zubatou svini, ne? No a výsledek vidíte, takže to je neutrino v podání Ivana Havlíčka.
Další čas, který nás může zajímat z hlediska vody, jsou 3 sekundy. Ve 3 sekundách teplota poklesla na krásných 6 miliard kelvinů a za této teploty, kdybyste si ji přepočítali na energii, tak to je vlastně součet klidových hmotností elektronu a pozitronu. Čili do této teploty se mohou vlastně z těch energetických poměrů, které tam jsou, kreovat elektron-pozitronové páry. A je to dynamicky vyvážené. Vznikají páry elektronů a pozitronů a zase zanikají anihilací. Ale pod touto teplotou už to nejde. Ty páry nemohou samovolně vznikat, není dostatek energie, takže ty páry horem pádem zanikají. A vlastně elektrony a pozitrony mizí. Tady jsou některé způsoby pozitron s elektronem za vzniku fotonů. Jiná interakce, jiná. No a výsledkem je, že tedy dochází k divoké anihilaci elektronů a pozitronů, při které ty elektrony a pozitrony postupně mizí. A to by bylo špatně, kdyby nám zmizely všechny, to bychom tu vodu neudělali, že jo? Protože ten elektron potřebujeme do atomárního obalu. Naštěstí mnohem dříve došlo k narušení symetrie mezi hmotou a antihmotou, kde přesně nevíme, jak to probíhalo, ale víme, že to narušení bylo velmi nepatrné, že na miliardu antičástic připadla miliarda částic plus 1. Čili té látky bylo nepatrně víc. A tady v tom období kolem několika sekund, kdy dochází k anihilaci elektronů a pozitronů, tak všechny ty elektrony zaniknou, spojí se s pozitrony až na ten 1 na miliardu, ten už nenajde svůj pozitron a ten zůstane. Zaplať pánbu, že zůstal, to jsou ty, které máme v těle a které tvoří elektronové obaly. Takže my jsme z takových zbytků vlastně udělaný, že? Protože ta miliarda s miliardou zanihilovala ten jeden plonkovej, který vydržel do budoucna, tak za něj jsme vděční, protože z něj máme atomární obaly. Dostáváme se do období několika minut, 3 minuty, 4 minuty, zhruba 1 až 10 minut po vzniku světa. Vesmír ochladl už velmi výrazně na nějakou miliardu kelvinů a za těchto podmínek už je možné, aby se neutrony a protony srážely a vytvářely vázané stavy. Neutron s protonem vytvoří deuteron, jádro deutéria. To k té vodě také potřebujeme. Když si nalejete vodu do sklenice a budete ji pít, tak tam není jenom čistý vodík, tam je také vodík těžký, že jo, v určité příměsi. A z toho, jak je ta moc toho těžkého vodíku, my poznáme původ té vody, odkud ta voda vzešla. Takže o tom se ještě budeme bavit. Takže deuterony potřebujeme, ty vznikají teda v několika minutách, no ale hlavně my potřebujeme kyslík. Takže my potřebujeme zachránit nějaký neutrony. A to jsou ty neutrony, které si chytí svůj proton. A teď nastal jejich čas. V časech kratších, když se neutron integruje do nějaké struktury, jakékoliv, kterou tady vidíte, tak do tomu přiletí jiná částice a rozbije to zase. Teď je ten pravý okamžik. Mezi minutou a 10 minutami, když neutron se integruje do nějaké struktury, těch srážek už je málo a nerozbíjí to. Později je těch srážek tak málo, že už se prostě netrefí k sobě a ještě později už tady žádný neutrony nejsou, takže už není, co by se zachraňovalo, že jo, to už je vymalováno. Takže toto jsou okamžiky velmi vzácné pro budoucnost, kdy vznikají lehká jádra prvků, jádra lehkých prvků, říká se tomu primární nukleosyntéza, je to vznik lehkých jader, samozřejmě, že v tomto období vám nevznikne jádro olova. To je nesmysl, aby se vám srazilo takové množství protonů, neutronů a vytvořilo atomové jádro. V tomto období vám nevznikne ani kyslík. To je naprosto nepravděpodobné, aby se vám srazilo 8 protonů, 8 neutronů a vytvořilo vázaný stav. Čili v tomto období vznikají ta nejlehčí možná jádra. Jeden neutron s jedním protonem a tak dál, 2 neutrony s protonem. Takže co může vznikat v tomto období? Deutérium, helium 3, helium 4, tritium. Tritium je ale radioaktivní, to má poločas rozpadu 12,6 desetin roku, takže to nám do budoucna nevydrží. Berylium 7 už velmi vzácně, litium 7 velmi vzácně a to je všechno.
Čili opravdu jenom pár prvků. Nejstabilnější z toho je helium-2,4. Dva neutrony, dva protony. To je trvalka, toho tam vzniká relativně hodně. Na dalším obrázku máme tedy jednak diagram, jak ty reakce jsou produktivní při různém poměru počtu baryonů neboli protonů a neutronů k fotonům. Ten skutečný stav měřený, to je ta šedá čára, čili zhruba, když to řeknu řádově, tak na miliardu fotonů je tady jeden baryon. Napravo jsou všechny možnosti, co v tom prvkotvorném období vzniká v těch několika minutách. Proton, no tak ten nemusí vznikat, protony tady máme už z té jedné mikrosekundy. Ale neutrony se můžou vázat do helia 3, deutéria, trícia, helia 4, lítia 6, lítia 7. To jsou věci, které mají šanci přežít. Co nepřežije, to je tou čárkovanou čárou. Samotný neutron, poločas rozpadu něco přes 10 minut, to je nestabilní částice, a trícium, poločas rozpadu 12,6 roku, také nestabilní částice. Čili toto tady je v těch několika minutách, ale do budoucna se to neudrží. To jsou nestabilní jádra. Posouváme se v naší časové škále ještě dál. 400 000 roků, příjemných 5000 kelvinů, to je zhruba jak na povrchu Slunce, to už jsou velmi, velmi nízké teploty. A za takto nízkých teplot už se nevyplatí elektronům být volně a elektrony se vázají na ta atomová jádra, která vznikala v několika minutách. Takže výsledkem je, že historicky poprvé vznikají atomární obaly a vznikají atomy tak, jak je známe. Z těch lehkých atomových jader proton si chytí svůj elektron, vytvoří atom vodíku. Deutérium si chytí svůj elektron, vytvoří atom těžkého vodíku. Obdobně helium 3 si chytne dva elektrony, helium 4 dva elektrony a tak dál. Čili z těch lehkých jader vznikají první atomy, jsme v období 400 000 roků a máme první součástku pro naší tvorby vody. Máme vodík ze všim všady. Jádro i obal, jádro i elektron. Takže jsme se posunuli do 400 000 let a vidíte, jak strašně dlouho to trvalo, než jsme vyrobili vodík vůbec. Jo? A cesta k té vodě ještě bude relativně velmi dlouhá. Takže tady jsem napsal tu lakonickou poznámku a máme vodík. To, že nám zanikly volné elektrony a staly se součástí atomárních obalů, to byl docela veliký, jak bych to řekl, docela veliká změna ve vesmíru. Protože do té doby ve vesmíru bylo plazma. Plazmatické skupenství s volnými elektrony. Tady ta ostrá hrana znamená, že zanikají volné elektrony, stávají se součástí atomárních obalů. Pro nás tady vznikl ten vodík, ze kterého uděláme vodu později. Ale pro vesmír to znamená, že už tady nejsou za touto hranou volné elektrony. Ty elektrony jsou součástí atomárních obalů. A elektron reaguje jinak na přicházející světlo, jestliže je volný a jestliže je v atomárním obalu. Je-li ten elektron volný, tak elektromagnetická vlna na něj působí elektrickým magnetickým polem. To působení elektrického pole je silnější. Elektrické pole začne rozkmitávat ten volný elektron, ten elektron začne kmitat, přebere energii té vlny a ta vlna se dál nešíří, předá energii tomu kmitajícímu elektronu. Ale kmitající elektron zase svítí. Ten vydává elektromagnetické vlny, třeba v jiném směru, než přišla ta původní. Takže je tady taková zvláštní krásná rovnováha. Elektrony přebírají energii elektromagnetických vln, rozkmitávají se a zase tu energii vyzařují do nějakého jiného směru, čili záření je provázáno s látkou. Ta látka je neprůhledná, to záření neprojde tou látkou. Není to jako v této místnosti, kde to záření z datového projektoru prostě proletí až na to plátno. Situace je jiná. Jenomže v tom období 400 000 roků, kdy elektrony se stanou součástí atomárních obalů, tak tyhle elektrony už na světlo nereagují. Oni se nemůžou rozkmitat, oni mají fixní energii, že jo? Tam je žebříček energetických hladin, které ty elektrony můžou mít. Dobře, když přiletí světlo správné energie, může vyšťouchnout ten elektron na vyšší energetickou hladinu. To může.
ale nemůže ho rozkmitat, aby tam pendloval, to je prostě vyloučené. Takže v neutrálním plynu je ta situace jiná, když tady nejsou volné elektrony, tak je to průhledné pro elektromagnetické záření a to prochází. A to se stalo na této hranici, kdy elektromagnetické záření se oddělilo od látky a dál volně putuje vesmírem a my ho dneska po 14 miliardách letech chytáme a jsme za to strašně vděční, protože v tom reliktním záření, jak mu říkáme, vidíme vesmír 400 tisíc roků starý, konec velkého třesku. Když se to záření uvolnilo, bylo to světelné záření, jak vesmír stárne a expanduje, tak to světlo se protáhlo, vlnovou délku protáhlo na 1 mm, či dneska je to mikrovlnné záření. Ale tohle to náš příběh nezajímá, náš příběh vody zajímá ta hrana jenom z toho hlediska, že tady vznikl první vodík, jádro s atomárním obalem, s elektronem a pojďme v té naší časové škále dál. 550 milionů roků, já se vrátím na ten předchozí slide, toto podivné období, kdy ve vesmíru je schizofreně tma a světlo současně, to jako v této místnosti, kdybych tady pozhasínal, je tady tma, že jo? Ale to světlo z datového projektoru přece jenom svítí. A je tady elektromagnetické záření. Je tady současně světlo i tma. Jo, něco jiného by bylo, kdybych tady rozházel, kdybych si tady zapálil cigaretový kouř, tak na něm by to světlo bylo vidět, že jo? A nebo kdyby tady bylo plazma, no tak na něm by taky bylo se sakramensky vidět. Ty volné elektrony by se rozkmitaly a svítilo by to. Ale je tady neutrální plyn. To světlo volně prochází. Já bych si tady nemohl zapálit, že jo? Protože to by to požární zabezpečení tady udělal vítr a sfouklo by nám to klobouky. Když jsem poprvé učil 256 po rekonstrukci, tak jsme tam něco tam vyprávěl, najednou všechno zhaslo a vítr, jo, vítr, obrovský vítr. Říkají, co to pro boha je? No to automatický zabezpečovací zařízení vyhodnotilo nebezpečí a snažilo se sfouknout požár, takže to byl vítr, odpojilo veškerou elektriku, všechno. Jsme nikdo nevěděli, co se děje, no tak jsem se ptal na vrátnici, tam říkali, no, že teda asi sepnulo zabezpečovací zařízení, že to ovládá nějaká firma někde z dálky, nikoli z Prahy, takže museli někam volat, telefonovat, aby zhasli teda, aby to vypnuli. No, ztratili jsme půl hodiny, všichni byli vymrzlí, poznámky rozfoukaný po místnosti a příští přednášku se to opakovalo znova. Tak mi to přišlo jako už takový komický, ale to už jsme byli zvyklí, tak jsme věděli, o co jde, že jo. Tak si vzali kabáty a čekali teda, až pomine vítr. No a pak se ukázalo, že ta firma, která to zabezpečení dělala do té 256, tak chtěli ušetřit, tak provázali to zabezpečení té 256 se zabezpečením bufetu, že jo. No a tam přičmoudli hamburger a v 256 se objevil vítr, takže to jsem se dostal někam jinam od toho příběhu vody, a je to také poučný příběh. A tady teda toto období končí 550 milionů let po začátku vznikem první hvězd. To je tahle ta ostrá hrana, ve vesmíru se znova rozsvítí, končí to období, kdy tady současně je světlo a tma. První hvězdy opět ionizují prostředí, opět se objeví volné elektrony a tak dál. A ty první hvězdy jsou pro nás velmi důležité. Ty první hvězdy, které vznikají v období 550 milionů roků ze zárodečných mlhovin, no tak to je teplota 200 kelvinů, to už je slušná zima, že jo? To už je vesmír v pokročilých stádiích. Mimochodem dneska je ve vesmíru teplota 2,7 kelvinu, takže ještě nižší. No a ty první hvězdy jsou obrovské. Jejich hmotnost může být kolem 100 hmotností Slunce. A tyhle ty obrovské hvězdy mají vnitru obrovský tlak a teplotu. Termojaderná syntéza probíhá podstatně rychleji než u dnešních hvězd, než u našeho Slunce. U našeho Slunce už část vodíku se změnila na helium vnitru, a bude to pokračovat ještě 7 miliard roků. Pak teprve dojde ten vodík a bude se něco s tím Sluncem dít, nafoukne se na obra, pak odhodí vnější obálky, ve finále se stane bílým trpaslíkem a ta životní kariéra Slunce 5 miliard má za sebou, 7 miliard před sebou, 12 miliard roků. To je přece nádhera, že jo?
Ale životní kariéra těch prvních hvězd, to byl milion, možná 10 milionů roků, či neporovnatelně kratší. Ty hvězdy dnešní, které mají hmotnost v jednotkách hmotnosti Slunce, žijí miliardy roků, možná i desítky miliard roků. Tyhle žily miliony nebo desítky milionů. Všechno to bylo zrychlené. Ta termojaderná syntéza probíhala velmi rychle a velmi úspěšně. V jádru těchto prvních obřích hvězd se slučoval vodík na helium. To bylo zdrojem energie, helium 2,4. Posléze ten vodík došel, narušila se rovnováha, jádro se začalo hroutit, vnější obaly nafukovat. To hroutící se jádro zvýšilo teplotu vnitru. A co se stalo? To helium, které bylo popelem té původní reakce, se začalo slučovat dál. Na uhlík, kyslík a další a další. A tohle to fungovalo vlastně až po železo, které je nejlépe vázané. Či tyto prvky, další těžké prvky, včetně kyslíku, který je pro náš příběh ten nejdůležitější, vznikaly vnitru hvězd. A tyto první obří hvězdy končily explozí, které se snad nedá říkat ani exploze supernovy, protože exploze supernov jsou sice krásné a gigantické, ale to nebyly podstatně větší exploze. Můžeme jim říkat třeba hypernovy, ale to zase připomíná ten nechvalně známý obchodní řetězec, který pláchal to schnilý maso v manganistanu, aby se mohlo znova prodávat, takže to slovo hypernova je docela u nás profanované. Tak říkáme tomu velké supernovy, to bude možná takové nejčestnější. V těchto obřích supernovách tedy exploduje látka, rozháží se do okolí, včetně těch prvků, které vznikaly v jádře těchto hvězd. Takže tyto první hvězdy a obří supernovy, které rozháží tu látku do okolí, vytvoří vlastně prostředí mlhovin, ve kterých už je uhlík, kyslík a prvky až po železo. Navíc v těch explodujících obálkách je tolik energie, že tam mohou vznikat i prvky za železem. Prvky velmi těžké, až třeba uran a další, které by přirozenou cestou nevznikly, protože ta největší vazebná energie je u železa a tady už se to musí energií dotovat. V těch hvězdách, které vznikaly v období 550 milionů roků, v těch prvních obřích hvězdách, probíhaly stejné reakce jako třeba ve Slunci, ale rychleji. Je to slučování vodíku na helium 2,4. Existují dva typy této reakce. Jedné se říká proton-protonový řetězec, ten je nakreslen tady. Dva protony se sloučí a tak dál postupuje to. Je to řetězec reakcí, který končí helium 2,4. Existuje jiný typ reakcí, které vedou na to samé. Je to CNO cyklus, do kterého vstupují, když se tady podíváte, zase čtyři protony. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý a vystupuje jádro helia 2,4. Či dvě reakce, které udělají totéž. Ze čtyř protonů helium 2,4, ale každá ta reakce je účinnější jiným způsobem. Ten proton-protonový řetězec je účinnější při nízkých teplotách. Ty nízké teploty jsou v malých hvězdách, jako je naše Slunce. Či v našem Slunci dominuje proton-protonový řetězec a CNO cyklus je tady jenom v menšině. Kdežto v těch prvních obřích hvězdách, které měly vysokou hmotnost, vysokou teplotu vnitru, tam naprosto dominoval ten CNO cyklus. Ten CNO cyklus produkce energie jde se 17. mocninou teploty, čili velice, velice účinný zdroj energie. To, že tady je uhlík, dusík, kyslík, všimněte si, ten tam je potřeba jako katalyzátor. Nijak se nespotřebovává. Takže to jsou prvky tak, jak tady vznikají. Díváme se na Hertzsprungův-Russellův diagram. Pokud byste si vykreslovali hvězdy, takže na vodorovné ose byste kreslili teplotu, kde nalevo by byly nejteplejší hvězdy a napravo nejchladnější a na svislou osu jejich vyzařovaný výkon, tak ku podivu byste nepokryli ten diagram spojitě. Objevily by se tady jenom ostrovy, ve kterých je velké množství hvězd a téměř nic mezi tím. Pokud hvězda vzniká ze zárodečné mlhoviny, tak nejprve je to globule látky, jakýsi kulový zhluk, který gravitací se hroutí tak dlouho, až se ustaví hydrodynamická rovnováha a to hroucení zastaví vlastně tlak té látky. Tomu stavu se říká protohvězda.
V té protohvězdě už to probíhá všechno velmi pomaleji. Odvádí se energie zejména pomocí prachu, protože prach může vyzařovat v širokém spektru, ta látka hroutící se jenom ve čárovém spektru, což není tak účinné. A výsledkem je, že ta protohvězda ještě pomalu zvyšuje teplotu a tlak ve svém nitru, až se zapálí termojaderná syntéza. A to je okamžik, kdy hovoříme o hvězdě hlavní posloupnosti. Hvězda hlavní posloupnosti je hvězda, v jejímž nitru probíhá slučování vodíku na helium. Mezi takové hvězdy patří naše Slunce, ale i další hvězdy, které možná známe. Když dojde vodík vnitru té hvězdy, tak hvězda se začne nafukovat, zvětšovat své rozměry a stane se buď to obrem nebo veleobrem a začnou v tom nitru probíhat jiné reakce. Helium se slučuje na uhlík, neon, kyslík, hořčík a všechno možné i nemožné. Až po železo, které je nejlépe vázané. Takže to je taková střední fáze života hvězd. No a až to jádro bude železné, tak už se není, co by se tam slučovalo, protože železo je nejlépe vázané, tak ta hvězda umírá. Odhodí své vnější obálky, obohatí okolí o ty prvky, které v ní vznikly, a to samotné jádro se zhroutí buď to na bílého trpaslíka, nebo na neutronovou hvězdu, nebo na černou díru, podle toho, jaká byla počáteční hmotnost. Čili vlastně máme tři fáze života hvězd. Život na hlavní posloupnosti, kdy hvězda slučuje vodík na helium, život v podobě obra či veleobra, kdy vytváří těžší prvky, a pak život posmrtný, jako bílý trpaslík, nebo neutronová hvězda, nebo černá díra, kdy ta hvězda už ve svém nitru neprodukuje energii, to už je mrtvá hvězda. Co se týče vůbec energetického uspořádání atomových jader, tak existuje tady minimum energie, což je nejvíce vázané jádro, to je někde kolem železa. Tady vlastně ta vazebná energie má nejnižší zápornou hodnotu. Výsledkem je, že když chcete získávat z látky energii, tak vlastně se chcete dostat do toho dělíčku. Že jo? Jako když cvrnkáte kuličky, tak máte snahu, ta kulička má snahu se dostat do dělíčku. Takže abych získával energii, musím se dostat do toho energetického minima kolem železa. To mohu dělat dvojím způsobem. Buď ty lehké prvky, které jsou složeny z několika málo neutronů a protonů, slučovat a slučovat až po to železo, tím získávám energii, to je fúze. A nebo naopak mít velká obří jádra a ta drtit na menší, to je štěpení. Čili dvěma cestami se můžu dostat do toho energetického minima kolem železa, buď to fúzí nebo štěpením. Fúze probíhá v jádře hvězd, v jádru našeho Slunce, v jádru těch prvních obřích hvězd, o kterých hovoříme. Štěpení, to známe uměle třeba z našich jaderných elektráren, z Temelína a tak dále. Čili obě dvě reakce jsou možné k získávání energie. Do budoucna by bylo prýma zvládnout tu fúzi, ale tu historii znáte, že v podstatě už 50 let říkáme, že za 20 let to bude, a dneska říkáme opatrně, že za 50. Díváme se na další diagram, jak v různých hvězdách probíhá fúze, hvězda hlavní posloupnosti, slučuje vodík na helium a tak dále. V červených obrech už vzniká kyslík, to je ten podstatný pro náš příběh. Neon, sodík, hořčík, síra, fosfor, křemík a tak dále. Všechno to končí železem. Vnitře hvězd není možné sloučit více než to železo, železná jádra, protože tady jsou nejlépe vázaná. A na slučování železa na něco většího byste potřebovali dodat energii. A to je možné jedině v těch explozích supernov nebo hypernov. Tam ta energie je, v těch rázových vlnách. Či tam mohou vznikat i ty prvky těžší. Hvězdy tedy vytvářejí ta složitější jádra prvků. Osud hvězd je různý podle jejich počáteční hmotnosti. Ty malé hvězdy ani nevzniknou. Tam ta protohvězda umře a stane se hnědým trpaslíkem, který postupně vychladne. Nebo červeným trpaslíkem, který tak žije na hranici mezi hvězdou a planetou. Nebo jsou to hvězdy jako naše Slunce, které se na konci života zvětší na červeného obra,
vytvoří krásnou planetární mlhovinu, odhodí vnější obálky, stanou se bílým trpaslíkem. Až to naše Slunce odhodí tu krásnou planetární mlhovinu, tak nebude kdo by ji pozoroval, protože Země už dávno bude součástí Slunce. To Slunce se nafoukne tak, že Země do něj spadne. Ale my ty problémy budeme mít mnohem dřív, že jo? K tomu to dojde za 7 miliard roků, ale Slunce zvyšuje svůj výkon, takže voda se tady neudrží už za půl miliardy až miliardu roků. Takže tady bude vyprahlo a rozhodně tady nebudou podmínky slučitelné se životem. Máme tedy zhruba půl miliardy roků na to se přestěhovat někam jinam, pokud se naše civilizace vůbec udrží. Pokud ty hmotnosti té protohvězdy jsou větší, tak pak to končí různými grandiozními explozemi, které rozhází ten materiál do okolí a obohatí svět o ty prvky, které vznikly uvnitř. Kdybych to chtěl říci takovým tím sloganem, který se často používá, my lidé jsme vlastně stvořeni z látky supernov, že jo? Protože to, že jsme z uhlíku, že máme v sobě dusík a tak dál, to jsou prvky, které vznikaly ve hvězdách a které se dostaly do těch mlhovin při explozích supernov a z toho pak vznikaly další generace hvězd a planetární systémy, které jsou tyto prvky obohaceny. Takže my vlastně žijeme díky explozím supernov. Tady jsou pak ukázky, jak to vypadá uvnitř té nějaké obří hvězdy, která se nafoukla, tak v jádru došle vodík, ten vodík se slučuje dál na helium, postupně dojde helium, slučuje se to dál a dál, až na železo v tom jádru tím život hvězdy končí, ale postupně jsou tam další a další vrstvy, až na povrchu je ještě nesloučené helium, tam ta reakce nikdy neprobíhala. Čili ta hvězda získá jakousi slupkovitou strukturu, kde v tom nitru to došlo až k tomu železu, v těch vnějších oblastech samozřejmě ne, protože tam byl nižší tlak. Pak ta hvězda exploduje, obohatí okolí o ty prvky, které v ní vznikly, a to je ten kyslík, který potřebujeme k tvorbě vodní molekuly. Takže vlastně protony vznikly někdy kolem jedné mikrosekundy z toho kvarkového gluonového plazmatu, pak dlouho, dlouho nic a kyslík vnitru hvězd až v období po půl miliardě roků. No a voda z vodíku a kyslíku vzniká všude, všude, kde to jde. Jak v těch obálkách těch prvních hypernov explodujících, kde je to už bohaté na kyslík, vodík, ty se tam slučují, tak v jakýchkoliv mlhovinách, které najdeme ve vesmíru, kde je vodík a kyslík, vzniká tam, kde je hvězdný vítr, vzniká prostě všude. A tady se díváme na spektrum jednoho molekulárního mračna s dalekohledem Herschel. Herschel to byl infračervený dalekohled Evropské kosmické agentury, který startoval 14. září 2009. Měl zrcadlo o průměru 3,5 metru, čili větší než Hubbleův dalekohled. A teď si říkáte, proč o něm mluvím v minulosti, když Hubble nám vydržel od roku 1990 do dneška. Hubble je prosím pro vizuální obor a nemusí být chlazený. Toto byl dalekohled pro infračervený obor, který musí být chlazený kapalným héliem. Nemůže být provozovaný v atmosféře Země na oběžné dráze, protože sama Země září v infračerveném oboru. To by nešlo tady pozorovat, že takovýto dalekohled se musel odeslat někam daleko do vesmíru, 1,5 milionu kilometrů od Země do Lagrangeova bodu L2, kde byl provozován tak dlouho, dokud tam fungovalo to kapalné helium. Čili to jsou dalekohledy, které nejsou na věky. A i následovník Hubbleova dalekohledu, dalekohled Jamese Webba, bude dominantně pro infračervený obor také chlazený kapalným héliem a taky nebude na věky. Takový dalekohled jako Hubble už nikdy nebude, protože ve vizuálním oboru nemáme žádnou potřebu dávat dalekohledy na oběžnou dráhu. Dneska máme systémy adaptivní a aktivní optiky, které dokáží korigovat jak nízkofrekvenční průhyby zrcadla, tak turbulence atmosféry a jsme schopni stavět dalekohledy o průměru mnoha desítek metrů vizuální a není třeba to tahat na oběžnou dráhu. Čili ve vesmíru se do budoucna budou stavět dalekohledy pro infračervenou oblast, ultrafialovou oblast, rentgenové záření, gamma observatoře, to všechno, co neprochází zemskou atmosférou. No a ten dalekohled Herschel, který byl největší infračervený dalekohled světa,
který byl ve vesmíru a vůbec největší dalekohled světa ve vesmíru, tak tady detekoval nádherně spektrální čáry vody. Možná vám to přijde jako takový podivný zázrak, ale uvědomme si, jaké je složení prvků ve vesmíru. Nejvíc je tady vodíku samozřejmě, na druhém místě je helium a na třetím místě kyslík. No tak co by pro Boha jiného mělo vznikat, když tři nejhojněji zastoupené prvky jsou vodík, helium a kyslík a helium má zaplněné vnější slupky elektronové a je naprosto neaktivní. To s ničím neinteraguje, to je vzácný plyn, který nereaguje. No takže první, co může reagovat, je vodík s kyslíkem, nic jiného tady není, všechno ostatní už je v menšině. Takže voda je přirozeným důsledkem toho, že ve vesmíru je 71% vodíku, 23% helia, které ale s ničím neinteraguje, a 1% kyslíku. Všechny ostatní prvky jsou podstatně méně zastoupené než tyto. Tipli byste si, co je čtvrtý v pořadí? Uhlík samozřejmě. Jo. Uhlík je čtvrtý v pořadí, takže ty molekuly, které vnímáme, ty spektrální čáry, tam je uhlík, kyslík, dusík, vodík. To jsou čtyři, to jsou ty nejhojněji zastoupené prvky. Pominuli to helium, ze kterého nic nevystavíte. Molekula vody, to je vázaný stav kyslíku a dvou vodíků, kde některé elektrony jsou sdílené. Já na dalším slajdu ukážu, jak to vypadá. Takový kyslík má v jádře 8 protonů a 8 neutronů. To znamená, že těch 8 protonů si přitáhlo 8 elektronů, aby ten kyslík byl neutrální, čili v atomárním obalu kyslíku je 8 elektronů. A pokud si vzpomínáte na nějaké znalosti chemie ze střední školy, tam jsou takové orbitaly, které se postupně zaplňují a ten první se nazývá 1s a ten pojme 2 elektrony. Či 2 elektrony z těch 8 jsou na první energetické slupce. Ty jsou někde tady uvnitř, o dva máme míň. Pak už nám zůstane teda 6 elektronů, které zaplňují tu druhou energetickou slupku. A ta druhá energetická slupka, ta je složená ze 4 míst zvýšené pravděpodobnosti v podobě takovýhleho čtyřstěnu a každý to místo je schopný pojmout 2 elektrony. Elektrony jsou částice, kterým říkáme fermiony, které se nesnáší, splňují Pauliho vylučovací princip a 2 elektrony nesmějí být ve stejném energetickém stavu. Takže ty 2 elektrony se musí vždycky něčím lišit a liší se svým spinem. Elektron má projekci spinu buď to plus nebo minus 1/2. Čili v každém tom kvantovém stavu mohou být 2 elektrony, které mají opačný spin. Jeden plus 1/2, druhý minus 1/2. Další elektron tam nikdy už nevrazíte, protože by nesplňoval Pauliho vylučovací princip a byl by ve stejném stavu jako ty 2 zbývající. Čili vždycky se musí ty elektrony něčím lišit. No jo, ale tady by měly být 2 elektrony, tady by měly být 2 elektrony, tady by měly být 2, tady by měly být 2. Kde chcete brát, když jich máte 6? 2 jsou na té první energetické hladině a na tu druhou nám jich bylo 6, ne 8, jak by bylo třeba. Takže tyhle ty 2 orbitaly jsou zaplněný. A tyhle ty jsou nezaplněný, tam jeden elektron chybí. No a tady hraje tu podstatnou roli právě vodík. Ten vodík se tady přisaje, přisáčkuje a ten chybějící elektron mu bučí tomu kyslíku. Takže výsledek je, že všechno je v pořádku, i v těchto orbitalech jsou 2 elektrony, jeden je ten původní kyslíkový a druhý je ten z vodíku. Takže výsledkem je, že dostaneme vázanou molekulu vody, jeden kyslík, 2 vodíci a ve 2 orbitalech jsou sdílené elektrony společně, jeden kyslíkový, jeden vodíkový. A to je odpověď na otázku, proč ta molekula vody je takhle asymetrická. No protože tyto orbitaly jsou naprosto symetricky ve tvaru čtyřstěnu, jenomže tyto 2 nejsou zaplněné, tak tady se přisáčkují, přisají ty vodíky, kteří teda půjčí svůj elektron, ale přisají se asymetricky, přisají se na ta 2 ramena toho čtyřstěnu. Potom ty elektromagnetické vazby trošičku ovlivní, takže to není přesně ten úhel v tom čtyřstěnu, ale vychází tam nějaký 104,5 stupně. Celý tohle to má za důsledek, že ta vodní molekula nemá rovnoměrně rozdělený elektrický náboj, je polarizovaná. Jedna její část, tady ta zazeleněná, je kladnější,
No proč je kladnější? No ten vodík půjčil svůj elektron tomu kyslíku, takže ten vodíkový elektron není už rozprostřený rovnoměrně kolem toho vodíku, ale jeho větší část je v blízkosti toho kyslíkového orbitalu. Čili tato strana vodíku je kladná a naopak tahle ta strana té vodní molekuly je záporná. Čili voda má nenulový dipolový elektrický moment, ten konec, kde jsou vodíci, ten je kladný, ten konec, kde je kyslík, ten je záporný a v tu chvíli se voda chová jako polární sloučenina, je schopná tvorby dalších vazeb a hlavně, když máte cokoliv, co obsahuje vodu, dáte to do mikrovlnky, no tak mikrovlnka, to jsou elektromagnetické vlny a to elektrické pole začne cloumat s tím dipolem, rozkmitávat ho a ten rozkmitávaný dipol, ty kmity převádí se na tepelnou energii a můžete si ohřát kuře v mikrovlnce bez nejmenších problémů. Díky tomu, že ta vodní molekula je takto polární. Tady se pak díváme na další vazby vodních molekul. To už asi není úplně důležité. A přejdeme k tomu, kde se vzala voda konkrétně na Zemi. Samozřejmě, že část vody byla v té zahradečné mlhovině kolem našeho Slunce, ze které vznikalo Slunce a také planety. A tady soupeří víceméně tři názory po celou historii. Část těch názorů tvrdí, že určité procento vody už bylo v té rodící se Zemi. Jak vznikala Země z té zárodečné mlhoviny, tak už v ní někde byla voda v podpovrchových horninách, která se postupně uvolnila, ale asi jí nebylo dost, aby vytvořila ty oceány, jak je tady známe. No tak potom se tvrdí, že ta voda mohla přicházet z komet, z kometárního ledu a další možnost je z různých planetek, které sem dopadají na naší Zemi. No a teď není jasné, které z těch tří mechanismů je dominantní. Zda je dominantní tedy to, že voda tady už byla od začátku, kdy Země vznikala, nebo zda je dominantní ten přísun vody na kometách z komet, z kometárních jader, to zní velmi lákavě, protože komety jsou takové špinavé sněhové koule, které přilétají ke Slunci a tím, jak to celé sublimuje, tak se vytváří ta koma, ten kometární ohon. A dříve ty komety velmi často dopadaly na Zemi, čili mohly sem přinést velké množství vody, ale stejně tak planetky. No a výsledek je, že já, když jsem chodil do školy, tak nám říkali, že voda je tady z komet a ti starší si to jistě pamatují, že nás učili v zeměpise, že voda na Zemi vznikla dopadem komet a že komety jsou takové ty dirty snowballs, špinavé sněhové koule. Jenomže to byla doba, kdy se na kometu nikdo nepodíval. Dneska doba pokročila, máme mnoho už experimentů s kometami, jednak pořízená spektra, jednak jsme na kometách dokonce přistáli, viz Rosetta a podobně. Takže dneska o těch kometách víme podstatně více, máme analýzy a už jsem říkal, voda to není jenom obyčejný vodík a kyslík, ale také vázané deutérium, těžký vodík s kyslíkem v určitém poměru. A ten poměr deutéria a obyčejného vodíku na kometách je naprosto odlišný od poměru deutéria a obyčejného vodíku na naší Zemi. Čili ten kometární mechanismus na Zemi vodu přinášel, ale nemohl být dominantní. Takže je jasné v tuto chvíli, že dominantní voda na Zemi je z planetek. Planetky přinesly nejvíce vody, komety méně, část té vody tady byla od samého počátku. Co je na druhém a třetím místě, to nevíme. Ale na prvním místě jsou rozhodně planetky, co se týče vzniku vody na naší Zemi. V závěrečné části mé přednášky bych se trošičku vrátil k povídání, které jsem tady měl, které se nazývalo o věcech neobyčejně obyčejných. Někteří jste to slyšeli, takže promiňte, že posledních 5 slajdů bude identických z této prezentace, ale opakování je matka moudrosti. A mně se nechtělo dělat nové slajdy, protože chci říct to samé, že voda má mnoho podob, je velmi bohatá, takže možná si vzpomínáte, že jsem tady promítal graf vlastně koexistence vody a ledu, kdy ten led má mnoho fází, není to jen ten led typu 1H, který my známe, H je hexagonální šestereční led, který nám vznikne na rybníce, když je dostatečný mráz, ale led může krystalovat v mnoha podobách, v klencové,
krystalické mřížce a tak dál a tak dál. Těch podob je celkem dneska krystalických 16 známých. Čili led je velice bohatý a voda má bohaté vlastnosti. Co se týče ledu, tak máme 16 krystalických fází, ve skutečnosti 17, ale ta fáze 1C je nestabilní. To je kubická fáze, podobná diamantu, ale neudrží se, dá se uměle vytvořit, ale je nestabilní. Pak máme 3 amorfní fáze a pak máme 3 fáze takzvaného superionického ledu, což bylo nejprve předpovězeno numerickými simulacemi, že by se led mohl za extrémních tlaků a zvláštních podmínek formovat tak, že by se vytvořila krystalická mříž z jontů kyslíku a mezi tím by se volně pohybovaly vodíkové jonty. Takže by to trošku mělo vlastnosti pevné látky, to je ta krystalická mříž kyslíku, a trošičku vlastnosti kapaliny, to je ten volně se pohybující vodík. Taky to trošičku připomíná kovy, ve kterých se volně pohybují elektrony v krystalické mříži. Tyto formy látky byly předpovězeny numericky pomocí numerických simulací v roce 1999 první, v roce 2015 poslední a v roce 2005 se v Lavrencově národní laboratoři v Livermoreu podařilo jeden z těch superionických ledů udělat uměle. Na diamantové kovadlině, kde se stlačil obyčejný led, tak se podařilo ten superionický led vytvořit, takže vidět, že ty numerické simulace odpovídají tomu, co můžeme v přírodě čekat. Dohromady teda těch fází ledu, které jsou známe 23, z toho je 21 objevených. Dále velmi zajímavé jsou hydroklatráty, což jsou látky, které vycházejí z klatrátů. Klatrát je síťka molekul, která si chytla ve třelce. Jo, tady je nějaká síť nějakých molekul a chytla si ve třelce. Pokud ty molekuly jsou vodní molekuly, hovoříme o hydroklatrátech, či vodní molekuly chytnou si ve třelce, neon si chytnou, nebo si chytnou metan. Hydroklatráty metanu jsou velmi časté, jsou na dnech oceánů. Tady máme fotografii jednoho hydroklatrátu metanu o průměru 1 metr v Mexickém zálivu. Je tím pokryto dno mořských oceánů, dno větších jezer, takže jedno, až nám dojdou ta klasická paliva, těžba ropy a podobně, tak ze dna moří ještě můžeme devastovat dál a můžeme teda těžit hydroklatráty a z nich uvolňovat metan. Japonci se o to úspěšně už pokoušejí a jde to, takže tudy cesta povede dál na další mnohá léta. A existuje takové zvláštní pracoviště, které je v Grenoblu. Je to jaderný reaktor, to je tato hala, který slouží experimentům s neutrony. Neutrony, které tam vznikají při jaderném štěpení, jsou používány pro mnoho desítek experimentů, které probíhají v této podtlakové hale. Z toho reaktoru jsou vedeny neutrony pomocí neutronovodů do experimentů a ty neutrony mohou být chlazeny na milikelvinové teploty. Jsou to nejčistší neutrony na světě, které se dokáží vyrobit, takže pokud v nějakých tabulkách se dočtete, že neutron má takovou či onakou hmotnost, takový či onaký magnetický dipolový moment, tak to všechno bylo změřeno v Grenoblu, v této špičkové laboratoři, která má nejlepší neutrony světa. A vypadá to tak, že vždycky, když se rozhodnou udělat nějaký experiment na nějaké univerzitě, tak požádají o místo, buď je jim vyhověno nebo není, přijedou s tím experimentem do té haly, tam odexperimentují a jedou zase o dům dál. No a takhle v Göttingen je napadlo, že by mohli vyrobit novou formu ledu z těch klatrátů, z hydroklatrátu neonu. Jo. Čili že by měli vodní síťku v ní chycený vetřelec neon a že by ten neon vypudili pryč. A podle výpočtu jim vycházelo, že kdyby ten neon nebo ten hydroklatrát neonu drželi za sníženého tlaku a snížené teploty po několik dní, takže by ten neon měl utíct z té mřížky. A zůstala by jenom ta mříž těch vodních molekul, čili vlastně nová forma ledu. Velice řídká forma ledu s velice nízkou hustotou. Jenomže v tom Göttingenu by byli schopni udělat ten experiment, ale nikdy by nezjistili, jestli je ještě neon přítomen. Jo?
jak to zjistit, je tam neon chycený, není tam chycený, tak potřebovali neutrony. Ten experiment odvezli do této experimentální haly a neutrony jsou částice v uvozovkách, jsou to objekty mikrosvěta a my už víme, že objekty mikrosvěta mají jak částicové, tak vlnové chování. A když ty neutrony pošlete na krystalickou mříž, tak vytvoří ohybový obrazec, naprosto charakteristický. A ten ohybový obrazec bude jiný, bude-li neon přítomen, a jiný bude-li neon nepřítomen. Čili z toho ohybového obrazce oni byli schopni poznat, jestli už vyhnali neon nebo ne. Mimochodem jsem slyšel, nevím, jestli je to pravda, z Marečku, podejte mi pero, tam to byl tuším hliník, že jo, jestli je přítomen nebo ne, že prý má nějaký pomník. Je to tak? Je, jo. Se musím někdy podívat. Takže jo, takže oni 5 dní tedy vakuovali, kontrolovali přítomnost neonu pomocí neutronů a dospěli k závěru, že po těch 5 dnech už žádný neon přítomen není a že vyrobili novou formu ledu, hydroklatrát ledu, fázi 16 krystalickou, která má hustotu žádná 0,81 gramů na centimetr krychlový a psal se rok 2015, či v roce 2015 byla uměle vytvořena poslední známá fáze ledu. No a jsme u slajdu, který jsem tady promítal i naposledy o těch věcech neobyčejně obyčejných. Led má tedy mnoho podob a když se fotografují takovéto extravagantní formy ledu, tak to vypadá, že to jsou nějaké ledy s polymerním řetězcem. Pak se ukázalo, že toto vstoupili biologové, že to není pravda, že ten trouchnivějící kmen, že na něm žije plíseň, která se jmenuje Exidiopsis effusa, a ten led prostě jenom plesnivý. On sleduje ty řetězce té plísně a vypadá to takhle strašně hezky. Takže to není nová forma ledu, není to 24. fáze ledu, kterou bychom poznali. Je to led prostě, který splesnivěl a drží se na těch plesnivých těch, ale jsou to přesto krásné záběry. A tady náš příběh vody končí. Voda teda na zemi je, pojďme si zopakovat ty klíčové okamžiky. 10 na minus 10. sekundy ve vesmíru vznikají 4 interakce, tak jak je známe. Další okamžik, 10 na minus 5, 10 na minus 6 sekundy, vznikají první neutrony a protony. Další okamžik, kolem 1 sekundy, uvolňují se neutrina, neutrony se stávají nestabilní a začíná její honba, běh o přežití. Přežít můžou v několika minutách, kdy si chytí svůj proton a vznikne lehké atomové jádro, čili lehká atomová jádra vznikají v minutách, tady nám vzniká deutérium a podobně. Dále je důležitý období 400 000 roků, kdy vesmír ochladne na několik tisíc kelvinů a elektrony se stanou součástí atomárních obalů a vznikají první atomy, jak je známe, že mají jádro a obal. Pak období 550 milionů roků, kdy vznikají první hvězdy, obří hvězdy, v jejich nitru probíhá překotná termojaderná syntéza a tady vznikají těžší prvky, které jsou rozmetány do okolí a využijí se v dalších generací hvězd. Ty těžší prvky vnitř hvězd vznikají dodnes a hvězdy i dodnes končí explozemi a rozmetávají to dál. No a v mlhovinách, v mezihvězdném prostoru potom se slučují kyslík vzniklý ve hvězdách s vodíkem vzniklým v těch prvních fázích vesmíru na vodní molekulu. A je to to nejpřirozenější, co může vznikat, molekuly metanu, molekuly vody, protože pořadí prvků, které je podle hojnosti, je vodík, helium, kyslík, uhlík, dusík. Čili to jsou nejčastěji zastoupené prvky ve vesmíru. No a to helium je nám na nic, protože to helium je neaktivní. Čili všechny ty jednoduché molekuly, to je vodík, kyslík, dusík, uhlík, nic jiného tam není. A ti, kdo mi znají, tak vědí, že každý konec přednášky končím nějakým efektem Microsoftu, kteří nás zásobí vždycky, tak i dnes tomu nebude jinak. Děkuji za pozornost. Co se stalo? Přednášku a otevírám prostor. Máme dostatek času, takže pokud jsou dotazy, tak
Já jsem říkal, že tohle, tam byly ty slajdy zhruba v knížce historie vesmíru, že si byla teplota a energie, čemu elementární částice. Je to energie deponovaná průměrně na jednu elementární částici. A je to energie přepočítvaná teplotu. Fyzikové se moc nestarají o ty jednotky, které běžně používáme, kelviny pro teplotu, džauly pro energii. Fyzikové jsou zvyklí všechno měřit v elektronvoltech. Elektronvolt je energie, kterou potřebujete, nebo kterou vlastně získáte urychlením jednoho elektronu v potenciálovém rozdílu 1 volt. A v elektronvoltech se měří všechno, a takže v tom měříme i teplotu. A teplota, průměrná teplota, je daná ekvipartičním teorémem, že na jeden stupeň volnosti je jedna polovina Boltzmannovy konstanty krát absolutní teploty, a na tu půlku se takhle zapomene. A teda rozměrově KBT je typický reprezentant energie a z toho se dopočítává ta teplota. KBT se teda položí rovno dané energii, která je k dispozici v tom vesmíru, a z toho nám vyjde teplota. Čili je to teplota na jeden stupeň volnosti víceméně. A elementární, čili kvarku, elektron? Všeho, všeho. No. Je to... Ale jako proton, neutron, můžou tři kvarky. Ano, ale ty jsou tam vázaný, takže ty se tam šmrdlají tou silnou interakcí, ale jako celek to má přiřazenou nějakou teplotu, jak se to pohybuje chaotickou rychlostí. Je to vlastně energie té částice. Jo? Průměrná energie částice, za tu částici musím považovat v těch krátkých časech kvarky a gluony, a v časech po jedné mikrosekundě už neutrony a protony, tam už volné kvarky a gluony nejsou. Čiže vždycky celky, které jsou k dispozici. Je to energie těch celků, které jsou k dispozici. A co za zachování? Mám tři kvarky, které má každý tu energii. Ano, ale ta energie průměrně pořád klesá expanzí. A jako nikdy snad nikdo netvrdí, že energie vesmíru jako celku by se měla zachovávat. Teda to bych docela nerad, protože každý zákon zachování má nějaké podmínky, za kterých platí, a zákon zachování energie má jako základní podmínku časovou symetrii. Jestliže existuje symetrie, při které provedu experiment s nějakým přístrojem a provedu ho o 10 minut později a dopadne stejně, tak jestliže tady je symetrie vůči časovému posunutí, tak se zachovává energie. To zjevně ve vesmíru neplatí. Tady není symetrie vůči posunutí v čase, čili celková energie vesmíru se zachovávat nemusí. A jestli si jenom vezmete temnou energii, která má konstantní hustotu energie, a vesmír nám expanduje, tak tato složka energie docela razantně roste. Čili o zákon zachování energie bych se v rámci vesmíru jako celku vůbec neopíral. Já jsem se chtěla zeptat, jestli ty planetky přinesly převážnou část té vody na naší Zemi, tak jsem se chtěla tak, kde oni vzali tu vodu. Ano, no tak ty vzali tu vodu z té zárodečné mlhoviny samozřejmě, že jo. A pak tady bylo období té první miliardy roků po vzniku sluneční soustavy, které se někdy říká období překotného bombardování, kdy tato tělesa velmi intenzivně dopadala na všechna tělesa sluneční soustavy, ta malá tělesa. A to je ten okamžik, kdy tyhle ty planetky, které jsou plné vody, z té zárodečné mlhoviny dopadaly na Zemi a přinášely sem tu nejpodstatnější část vody. Čili je to vlastně voda z té zárodečné mlhoviny. Další dotaz. Podobný dotaz, protože mě napadlo právě teď, mluvíte o tom množství deuteria v kometách a v planetkách, a proč, nevím, jak se vysvětluje, proč mají komety jako jiný poměr než ty planetky? Tak to je normální chemickou diferenciací a diferenciací hmotnostní. Samozřejmě deuterium má jinou hmotnost, a v té zárodečné mlhovině, kde v centru se teda usídlí ta globule, ze které vzniká Slunce, tak dojde k diferenciaci těch různě hmotných částic, a v různých vzdálenostech od toho rodícího se Slunce je různé zastoupení různě hmotných částic. A komety přicházejí z Oortova oblaku. To je řádově tak světelný rok v průměru od našeho Slunce. Kdežto planetky, ty se rodily v podstatně bližších vzdálenostech, proto mají jiné zastoupení vodíku a deutéria. Je to teda diferenciace daná gravitací podle hmotnosti těch částic. Takže větší. Ano.
se chtěl zeptat, jestli byla ve vesmíru nějakým způsobem zachována rovnováha protonů a elektronů. Ano, to samé, co se odehrávalo na elektronech, se v jiném období odehrávalo na protonech a antiprotonech. Čili je to to samé, zase na miliardu protonů byla miliarda antiprotonů o jeden míň. Jo, je to totéž, ale v jiném období. Ještě jeden dotaz, když jste mluvil o hmotě a antihmotě, jsou také koncepty záporné energie, něco k tomu byste řekl? On to není koncept záporné energie, to je otázka vlastně kvantové teorie pole, která se opírá o parciální diferenciální rovnice. Jejich řešení je nesmírně komplikované a řešení těch rovnic se rozvíjí do nekonečných řad. A výsledkem je, že v době ve 30. letech, kdy se toto začínalo, tak řešení pomocí těch nekonečných řad triviálního problému interakce třeba dvou elektronů trvalo rok, dva, to byl běžný čas výpočtu. Jo. No a pak přišel Richard Feynman, který si povšiml, že vlastně v těch nekonečných řadách se pořád opakují ty samé členy a že ty samé členy se týkají třeba jenom elektronů, jiné členy se týkají jenom fotonů a začal si k tomu kreslit takové obrázky. A tím vlastně vznikly Feynmanovy diagramy, které nám kreslí nebo nám říkají, co se tam děje, že se foton změní na elektron pozitronový pár a tak dál. A na těchto Feynmanových diagramech máme tedy jakési linie, které pokud mají volný konec, tak ta linie může skončit v registračním přístroji. Pokud žádný volný konec není, třeba vznikne elektron pozitronový pár a zase zanikne, tak to jsou věci, které nemohou skončit v registračním přístroji. A tady připouštíme, že v rámci zákona zachování třeba jedna ta částice má kladnou hmotnost, druhá má zápornou hmotnost. Ale není to nutné se tím vůbec zabývat, protože jestliže tedy máme takovýhle částice, které nemají konec na těch Feynmanových diagramech, nikdy neskončí v registračním přístroji a my to nikdy nejsme schopni ověřit. Čili jediné, co musíme se zabývat, jaké částice do té interakční oblasti vletí, jaké v ní vyletí a tam musí sedět energie a hybnost. A co se tam děje, co si tam nakreslíme, to je úplně jedno. A jestli některé ty diagramy mají zápornou energii, zápornou hybnost, to je úplně jedno, zápornou hmotnost. Takže když si třeba budete kreslit interakci elektronu s elektronem, tak to je jedna linie, druhá linie a mezi tím proběhne foton. Ten foton je přesně virtuální foton, který nemá žádný konec v registračním přístroji. Ten foton může mít kladnou i zápornou energii, kladnou i zápornou hybnost, proto můžeme dostat odpuzování i přitahování samozřejmě. A takže potom tohle to se projeví v blízkosti černé díry, třeba kdy vznikne elektron-pozitronový pár, jedna ta částice skončí v té černé díře a druhá najednou má možnost být v registračním přístroji. Ta, která půjde do registračního přístroje, bude mít evidentně kladnou hmotnost. Takže prostým dopočtem nám nezbývá, než si přiznat, že ta, která skončila v té černé díře, měla zápornou hmotnost, aby nám to dohromady sedělo. A tím vlastně ubývá hmota té černé díry. Ale chtěl bych tady velmi, velmi zdůraznit, ono to vypadá lákavě, ty obrázky, jejich interpretace. Ale veliký pozor, to jsou grafické zkratky pro členy nekonečné řady, která vznikla z parciálních diferenciálních rovnic. Toto musíme mít vždy na mysli, ty Feynmanovy obrázky, to není fyzikální realita. Fyzikální realita je součet všech těch členů té řady, to je vlastně ta rovnice, ze které to všechno vzešlo. Takže interpretovat nějaký obrázek samostatně, to chce až velikou drzost a veliké umění, jestli to odpovídá realitě nebo neodpovídá. Jo, jsou to jenom vytržený z kontextu obrázky a ta skutečnost je součet nekonečně mnoha takovýchto členů a nikdy nesečete nekonečně členů, takže vždycky máte jenom nějaké přiblížení realitě a interpretace jednoho obrázku vytrženého z kontextu může být velmi zavádějící. Prosím. Zmiňoval jste tady sondu Rosetta, cestovala k vyhlédnuté kometě Leda a když jako spustila na ní ten průzkumný modul, tak bohužel se to zrovna nepovedlo, ten modul tím dlouho nefungoval. Aspoň ten pán, který tady na tom projektu dělal a tady měl přednášku, to taky přiznal. A co s tím mám dělat? Asi, co
se týče znalostí vody o kometách, toho asi moc nevíme o mnoho víc, než předtím, než ta sonda vůbec byla zkonstruována. Tohle to byl modul Philae, o kterém hovoříte, a je to samozřejmě cesta do neznáma. Lidé poprvé přistáli na kometě. A přistát na kometě, umět se tam přiháčkovat. Zkrátka, to cesta byla vynikající, skutečně se to stalo oběžnicí komety. Bohužel to, co mělo být to nejlepší, to se nepovedlo. Takovej kosmický výprav těch automatů bylo hodně. Nepovedlo se to pouze částečně, samozřejmě modul Philae nějaká data poskytl. Poskytla je i ta vlastní Rosetta, která obíhala kometu. Těch dat je celá spousta, je to fascinující projekt, který je hodnocen veskrze kladně, a to, že se občas nějaká část projektu nepodaří, to přece musí být, jako není možné, abychom si mysleli, že jsme všespasitelní, že všechno umíme a že cokoliv provedeme, že se nám povede. To je naprosto běžná záležitost a my máme obrovsky úspěšnou kosmonautiku. I kdyby jenom 90% našich projektů bylo úspěšných, tak je to obrovská výhra a to procento je ještě vyšší. Takže to, že se nepodařilo Philae a že lehl tam na bok přiháčkovat, fantasticky, že se vůbec probudil Philae, že jo, a potom ještě reagoval. Takže rozhodně bych to hodnotil velmi, velmi kladně, a to, že tady vypichujete jeden drobný neúspěch kosmonautiky, která je fascinujícím nástrojem poznání vesmíru, to považuji až za hodně nefér tedy. Má ještě někdo pozitivnější dotaz na závěr? Něco pozitivního, ano. Svítí sluníčko venku, to myslím, že pozitivní dostatečně. Pokud nejsou žádné dotazy, tak bych ti Petře ještě jednou chtěl moc poděkovat. Rádo se stalo. Krásnou přednášku, skvělou diskuzi, těším se na další přednášku.